Takže já vás všechny samozřejmě zdravím u nového videa, já jsem samozřejmě Fido, kdo by to ještě nevěděl, samozřejmě, jako vždycky. A ještě před tím videem, než se tady podíváme na další prostě bizárek, tak nezapomeňte zanechat odběr, like na tohle video a po případě komentář a sdílení. Samozřejmě za všechno jsem opravdu velice rád, je vám to jasný, doufám. No, dneska se tady podíváme na takovou věcičku, co už je trošku samozřejmě za mnou, je to trošku už samozřejmě late to the game, takzvaně prostě, ale podívám se tady na zhroucení slečny Natálky na TikToku. Bylo to i na Instagram, takže jsem se bál, že to prostě smaže, protože to byl absolutní cringe, ale co bychom samozřejmě neudělali, tak jsem si to samozřejmě stáhnul pro jistotu, ale ona to na TikToku furt má, takže se na to podíváme a podíváme se i na ty velice příjemný komentáře, pár samozřejmě na nich. Nevím, jak tohle video bude dlouhý samozřejmě, protože je to minuta videa, tak uvidíme, snad to na těch 8 minut natáhnu, jako samozřejmě správný youtuber, že jo. A potom tady máme ještě její vyjádření na jedno video z těch komentů, tak se podíváme, co i tam řekla a snad se to tady nějak navalí na sebe. Jo? Takže, jak jsem říkal, nezapomeňte zanechat odběr a takový ty kravinky na začátku a my si pustíme intro a jo, půjdeme na to, takže vidíme se tu. No, takže tady máme slečnu, která se jmenuje Natálka, prostě Natálka. Hele, takhle, já vím, že ta holka existuje, prostě absolutně jsem neviděl ani jedno její video, akorát jsem viděl nějakou reakci od Píty, od Péťa TV samozřejmě, prostě Dvoj TV samozřejmě, jo. Dvoj TV comeback takzvaně, ale abych se k tomu pustil, co jsem chtěl říct. Viděl jsem jenom reakci od něho na nějakou bizární věc, co ona natáčela, prostě, abych to shrnul, tak ona přes svůj normální účet, co má na Instagramu, s těma hodně followama, blablabla, tak Borka prostě psala klukům a zkoušela, jestli jako jsou věrný, nevěrný, víte co, prostě. No a to mně přijde jako totální bizár, protože jako imagine mít tolik volného času a zkoušet takovýhle kraviny, samozřejmě, že to bude mít views, protože je to kontroverzní bizár, který prostě dle mého by na YouTube neměl co dělat, prostě tohleto je vyloženě lákání mladých lidí o pozornost, prostě, protože Borka má, že jo, velký Instagram a myslí si, že prostě, já nevím, asi by to třeba nenatáčela, víte co, prostě tak si s ní třeba začnou psát a už jenom tohle, že jí to napadlo, je za mě totální bizár a aspoň víme, co v tato slečna má v hlavě, že jo, prostě jenom čísílka a nějaký bizárek, no. Teď jsem si tady musel schodit kapelu, no to je jedno, aby jsme se už pustili do toho videa. Takže, tady můžete vidět by the way její Instagram, kdybyste se chtěli podívat na to vyjádření, nebo tady TikTok teda, jak můžeme vidět. No, tady už jsem si rozklik tohleto video, má to 969 000 zhlédnutí, za chvilku to bude mít 1 000 000, protože jak můžeme ostatní videa vidět, tak jako takový čísla ani z dálky neviděla, protože samozřejmě bizárek tahá a samozřejmě jsou tam i slzičky, takže pokud nevíte, tak jako tohleto by určitě mělo patřit na internet z toho důvodu, že když ukazujete svou slabou stránku, tak prostě dáváte najevo nějakou slabost a lidi po vás půjdou jako hodně, jo. No nic, já už bych to nějak neprotahoval s mým monologem, dialogem, co já vím, a jdeme na to se asi podívat. Vždycky si k tomu něco řekneme a uvidíme, jak to půjde. OK? Tak jdeme na to. Tam nebyl ten začátek. Takže čau všichni, takže chtěla jsem se vyjádřit k tomu, co se stalo teďka vlastně během asi 2 dnů. Smazali mi YouTube kanál. Už to začíná. Jako, kolik jsme? Pár sekund ve videu a už to tady začíná. No nic.
hele, kouká se nahoru, jak by tam měl napsaný skript, ale já vím, že to je samozřejmě jako, že prostě, že ve slabém stavu, tak takovýhle věci děláte, to jako je jasná věc, no. No nic, jdeme dál. Smazali mi YouTube kanál, protože jsem udělala video ohledně deepfake AI videí, co se tady začaly šířit prostě na... Hele, další věc, jo, teď to tady říkala, já už tohle jsem věděl, že to je jako extrémně divný způsob, jak jí smazal YouTube kanál, kdo by ještě nevěděl, tak jí samozřejmě smazal YouTube kanál, už jsem to asi říkal, jo. Takže Borka přijde jí normální natáčet za A nějaký prostě lákání těch borců na Instagramu, kde se po případě jim vysmívá tyhle ty kraviny, jo, takže prostě mají homies, kam nesmíte na tyhle ty bizarní slečny skočit, jo, ale hele, najdou se lidi, ještě když vidí verified Instagram, myslím, že má, nevím, nejsem si jistý, nebudu si to hledat, nezajímá mě to. A další věc je, ona tady natáčí prostě hrozně kontroverzní téma, který by prostě měl patřit na internet. Mluvil o tom i Sibiřan ve videu, myslím, mám takový pocit, že prostě měl o tom videjku udělaný, ale řekl si, ty vole, to nemůže jít prostě ven, nemůže jít ven, i když tam měl prostě 3 kostičky zablurovaný, prostě nebylo vidět nic, víte co. Tohle prostě nemůže jít ven a to, že jí to nedošlo, nebo jejímu týmu nedošlo, co já vím, jestli má střihače nebo ne, to nehledat si to taky nebudu, nezajímá mě to. Každopádně je to absolutně její chyba a jako litovat jí rozhodně nebudu. Nahý videa údajně mě, které byly vytvořené pomocí AI, tak se začaly šířit po internetu a... Tak to je, hele, tak to je prostě, když jsi trošku větší youtuberka, tak s tím musíš počítat, že nějaký uchyláci, nějaký simpové si tohle budou zkoušet dělat a prostě to, že si s tím nepočítala a ještě si na to natočila video, je hezký, že si na to chtěla asi upozornit, I guess, jo, prostě, ale to, že ti to v hlavě nepřeplo a neřekla si, hele, tohle je fakt blbý nápad, za tohle by mohly být problémy, tak to už je opět tvůj problém, jo, jak jsem již říkal. No, další věc. Nevím, jak na tom byla se strajkama, protože většinou je to buď, že dostanete strike nebo copyright a pokud jich nazbíráte 3, tak jste prostě done. Jste done, končíte, nemůžete nic dělat. Ale slečna tady dostala, myslím, strike. No prostě smazali tohle video a s tím jich smazali asi YouTube, tak jsem to asi pochopil. Prostě kvůli tomuhle jenom jednomu videu. Což je teda divný sám o sobě, ok, neříkám nic, ale asi tam bylo teda... Já jsem to video teda neviděl, jo, abych se přiznal, ale už jenom stačí mi název, o čem natáčela a už jako vím, že je zle. No, prej natočila jenom tohle video a kvůli tomu jí smazali kanál. OK, YouTube prostě si řekl, že tohle nemůže na platformě být a seš konec. S tím musíš hold počítat, jo. YouTube je prostě jedna velká dvojitý V, takzvaně, samozřejmě nemůže to nic špatného říct, že jo, ale s tím si hold musela počítat, holka. Viděla jsem, že prostě to už má hodně lidí a že se k tomu že mi to prostě lidi pořád posílají, tak jsem se k tomu chtěla vyjádřit, udělala jsem video. V tom videu jsem ukázala kousek toho AI a asi tam... No a jsme u toho, že jo. Borka tady dala, že jo, kusek toho videa a čekala, že asi se nic nestane. Nevím, jestli to tam zacenzuroval, to jako fakt vyhledávat nějak to sosat tady z nějakých zdrojů nebudu, protože našel bych možná ještě něco, co nechci a to opravdu jako nehodlám teď řešit. Takže, jestli jsi tam měla prostě, i kdyby to tam, měl jsi to tam dát prostě, neměl jsi to tam dávat. Mohla si udělat video poučný, mohla jsi to udělat, jako jsem někde slyšel v nějaký reakci jako Rotwelden, co dělá třeba z Dark Webu, z Deep Webu věci, jak tam třeba prodávají, že jo, Totok, prostě Totok, jo, nemůžu to tady říkat, jo, musím si zvykat na YouTube guidelines, ale mělo ti to dojít, že prostě měla to dělat úplně jiným stylem, když už to teda chtěla dělat, jo. Takhle to prostě nefunguje a tady, že budeš jako brečet na prostě bullet na TikToku a na Instagramu, dala to na obě platformy samozřejmě, aby chudinky litovali a chudáci,
No, takže jako to už je tvoje věc. To už je tvoje věc, že ti to neuvědomila sis. Moje přeřeky jsou občas crazy. Byla prostě nedostatečná cenzura a na základě toho mi vymazali celý YouTube kanál s tím, že už je to teda final a nevím. No, tak hele, taky není to konec samozřejmě tvojí cesty. Třeba mohla by si založit novej, ale zatím jsem asi nic neviděl, to je jedno. Nemáš tady prostě brče na Instagram, neukazovat svůj slabost, jak jsem jich říkal a hele, s těma odstálýma ušima jsem myslel, že ti to dojde. Ne, samozřejmě, nebudeme tady hrotit z let, samozřejmě, ale content tohle pro mě absolutně nebyl, to bych rád řekl, prostě rád to dostal ze svého srdce, absolutně tohle jde mimo mě, přijde mi tohle jako, že je tohle bizární slečna, nebudeme se tady asi dál k tomu pouštět, jako co ona natáčela, prostě stačilo mi tohle, co ona řekla, že natočila tady AI videjko s nějakýma prostě not safe for work věcma, NSFW prostě a špatně to zacenzurovala, anebo to tam prostě vůbec neměla dávat. Tak bych to asi ukončil zase tuhle debatku. Vrátíme ho, takže... No a co jsi čekala? Co jsi čekala? Jako, že oni ti smažou YouTube kanál a jako z ničeho nic prostě dáš nějaký appeal a dají ti ho znova, jako takhle to nefunguje. Milá, mladá. Takže prostě kanál, který jsem tady dělala celý život, mě prostě smazali. Jako kámo, už přestaň bůlet, jako ty, jako chápu, že to je prostě smutný, jo, bylo to tvoje asi živobytí main, asi určitě, protože jako co ona jinýho dělala a možná nějaký spolupráce, že jo, jasně, prostě, takže hold, prostě je to pro tebe aspoň dobrý nový start, můžeš začít s čistým štítem, takzvaně zapomenout na tyhle věci a ne tady vampovat na internetu, jo. Hele, nikoho to nezajímá, tyhle slzičky, jo, nějaký vogue ženy a nějaký ubohý chlapce, takže se potom podívám ještě na komenty, co říkali. Nejdřív dokoukáme tohle video. No, takže tak, to je asi všechno, co bych vám k tomu chtěla říct. A mějte se hezky. Hele, ty se mi taky hezky, přeju ti prostě, aby ses dala zase do chillu, jo, nechci tady být nějaký extrémně hnusnej prostě, ale přijde mi to, že prostě samozřejmě nej na úrovni nějakých těch TikTok bizárů, na který jsme se třeba dívali, například Adela, tam ta druhá slečna azijská je taky, myslím, na TikToku a koukali jsme se na Instagram, ale není všemu konec, můžeš si založit samozřejmě druhý YouTube, myslím si, že máš asi ustálenou fanbase nějakou větší, takže myslím si, že tam nalítnou hned, čísla porostou a budeš v chillu. Samozřejmě je to na nic, prostě když ti smazujou všechny videa, který jsi tam měla svůj katalog, jo, prostě těch všech, já nevím, co dělá reakce, nebo prostě nějaký videa, jo, ale jak říkám, tyhle dvě videa, o kterých jsem tak nějak věděl, tak prostě mi přišly bizární, nevím, co holka dělala předtím, potom asi nic, potom už tady jen bulí, ale předtím prostě, co si dělala za content, jo, jde to mimo mě, nějaký tyhle bizárky, jako tyhle bizárky jdou mimo mě, ok. Takhle, nevím, jestli dělala bizárek nebo ne, ale podle těch dvou videí usuzuju, že to asi nebylo úplně ok, jo. Tak, podíváme se tady třeba na nějaký hezký komentáře a jdeme od toho, ok, jdeme od toho, protože slzy na internet a tohleto, jako, já tohleto nemám rád, jo, a samozřejmě poprosím nějaký menší hate na slečnu, jo, nemusíte to nějak hrotit, jo, když je tady ve slabších chvilkách svýho života teď, tak jako, abyste to nehrotili, aby se něco nestalo, panebože, ještě. No, hele, ostuda, dinky, let's show respekt, pojďme všichni dát, ať si Natálka založí nový YouTube kanál, dosáhne 500k, kdo souhlasí, ať dá like, ať si to Natálka přečte. Hele, dobrý, wholesome komentář, nice,
nečekal jsem, že tady ani budou, ale hele, 500k asi úplně rychle nebude, nechci jako samozřejmě, nechci tě od toho demotivovat, jo, tady jestli na to slečna kouká, asi úplně ne, ale takhle, no, prostě samozřejmě cením fanbase, jo, zkus to prostě znova a uvidíte, jak to bude. Máme tady Aduso, to je strašně musí do práce, no, hele, já si nemyslím, že Borka teď má nějaký prostě problém s prachema, protože z těch videí měla určitě rance, že jo, spolupráce a ostatní věci, ale YouTube videjka už nebudou prostě sypat lové. Otázka je prostě, jestli si třeba půlku svých peněz zainvestovala, nemovitosti, že jo, krypta, nevím, něco, prostě, kde by mohla mít pasivní příjem, jo, všichni víme, jak to je, ale nemyslím si, že tohle je typ člověka, který by tohle si zaopatřil, ale možná to bude takový ten prostě, co našetří, tak to utratí, ale co jsem tak slyšel, tak Borka myslím, že chodí ještě na školu, takže teď se může věnovat ještě škole a potom to bude tvrdý, no, pokud se nezačne něco zase dělat, tak jako budeš muset holčičko do práce, no, prostě jako všichni ostatní, no, zvykat si budeš, ale tak prostě si zvykneš, no. Proč už není tak hnusný, hej, hele, to je jako, no, to je real asi, ale prostě už jsem to tady opakoval, prostě bully na internet, žádný o pozornost tady tímhle způsobem, žebrá o nějaký lítosti tady a o pozornost od těch nejjednodušších, co jí sledujou, takzvaně. No, já se ještě podívám tady třeba na 2 komentáře a půjdeme od toho, podíváme se ještě na tamto poslední, na ten první TikTok, co teď je novej. Respektuju však názor, ale chápete, že se na něm pracoval polovinu svého života a pochopil, že jí to mrzí. Samozřejmě souhlasím, určitě to není něco jako, co by si přenesl přes srdce hned prostě ze dne na den, ale musíš hold prostě chápat, že teď už to tak je a nic to nezmění, jo. Žádný Apple systém ti už tohle nevyhoví, jestli tě smazali, tak je to jejich rozhodnutí, jo. Takže chápu, respektuji i ten samozřejmě koment, ale polovina svého života, hele, slečna je určitě mladá ještě, takže myslím si, že to není tak hrozný. Že by konečně youtubeři poznali, že peníze vznikají z práce, no, tak jako samozřejmě jako, hele, k tomuhle nemám asi co, myslím si, že to řekl krásně tady Hackfear, nebo prostě jak se čte Hackfair, jo. Podívám se tady ještě tady si to zavořu, podíváme se tady na to poslední video, kde reaguje na ten jeden komentář, má to 53k views, samozřejmě už to není vůbec taková raketa, jako kde plakala, no, jdeme se na to podívat. V pondělí půjdu maximálně do školní lavice. Počkej, co? To zase nějak protočilo. Jdeme, sorry. A ohledně komentářů tohle typu bych vám jenom chtěla říct, že chodím na vysokou a že YouTube, ano, sice jsem o něj přišla, ale nikdy to... Hele, cením, že chodíš na výšku, prostě studuj dál, zkoušej to dál a nesnaž se prostě si to tak vzít k srdci, když chápu, že to bylo asi crazy, ale tohle, hádám, že tohle to bude přesně to, že je takový, a co děláš ty a co prostě, víš co, prostě bude to takový ten negativní odpověď. To nebyl můj hlavní zdroj příjmu, takže... Byli rodiče, no, prostě, nebo spolupráce, no, na Instagramu, to je jediný, jako co ti žeru, protože ty určitě jako pasivní příjmy, opět v úzovkách určitě nemáš, prostě nevěřím tomu, pokud dostanu nějaký důkaz, změním názor. V pondělí půjdu maximálně do školní lavice. No, tak to je, tak dobrý, tak to má být, běž se učit, vykašli se tady na hejt nějaký a přestaň tady vampovat, přestaň tady bullet na sociálních sítích a bude to asi dobrý. No, já si myslím, že to by bylo k tomuhle z tomu videu asi úplně všechno, ještě se tady kouknu na nějaký komentář, jestli to je zajímavý, ale řveš tam, jak kdyby ti skapal skřeček, no, hele, asi si s tím holka musela projít, ale jako prostě obecně bullet na internetu, ne, prostě nesouhlasím s tím, nepodporu to, žádání o pozornost a o nějakou lítost, což jako je crazy,
to je crazy. A to, že ona si to neuvědomila, že to video je špatný, aby to vydala, nebo její editoři, já nevím, jestli má editory, jako jo, je mi to úplně fuk, jak jsem jich říkal, ale prostě je to prostě jenom tvůj problém a zatím si stojím. Takže to by bylo asi od tohohle videa úplně všechno a já se s váma asi loučím už, teda nezapomeňte zanechat odběr, lajkos, komentář, všechno možný a ať to tady poroste, jo, cením všechny nový views, všechny nový subscribery, jo, teď nám to začíná pomalinku jistě růst, tak doufám, že zůstanete, doufám, že se vám content líbí, takový různorodý, občas tvrdší, samozřejmě, jak jsem říkal, to znělo hrozně, ale je to tak a já se s vámi loučím a mějte se hezky, takže čau. Where are you going? Just leaving. But where?